kina kamo. Skupina Nova uvádí, jak vycvičit draky. Dneska se půjdu podívat k modému ješkovi. Tak jdu. Půjdu pěšky. Je, tady je nějaká nová stěna. Musím se k ní podívat blíž. Je, a z čeho je asi vyrobená? Je, ono se mi to rozbilo. Musím to okamžitě vzít žlutému ješkovi. Žlutý ješku, nějak se mi tam rozbila stěna. Tak to já se tam jdu podívat. Provinečníku, jen si naskoč. Tak jo, tak a jedeme. Žlutý ješku, půjde to spravit? No jasínko. Dívej se, jak to spravím. Radši po odstup. Tak jo. Tak a je to opraveno. Tak to jsem rád. Je, ona se mi tam doma vazí polívka. Tak to tam rychle musím jít. A já musím jít domů pěšky. Ještě, že se mi to nespálilo. Uf, radši zrychlím, domů už to není daleko. Je, ahoj Kuno Uno, kde jsi byl? Hned ti o tom budu vyprávět. Byl jsem u nové stěny, tak to se tam půjdem zítra podívat. Tak jo.